jsem Maki a vítám ze dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dnes tady se jdeme nakupovat. Zatím je to teda první hra, takže tady nejsou naši lidi, což doufám, že se třeba připojí, kdyby ne. Neměli jsme si sebou něco vzít? Jo, motorky. Já se teďko taky říkám, že jsme si možná měli vzít asi nejspíš tu motorku, ale to už je jako teďko asi jedno ve finále. Ale já teda rašu, já jsem vepředu. Já skoro. Je to teďka, teda máme mapu nějakou novou pro 5 lidí. Očividně nevím, co to zatím je, to musíme... To už jsme měli, ne? Tak je to toho sushi? Toho to nevím, jestli je nová, ale nicméně teď to je pizzerie. Jo, tak pizzerka, tak to jsme ještě neměli. Hrajeme teda pro 5 lidí, což náš tým je asi člen o 3 lidí, což jako vůbec nevadí, protože to zvládneme si myslím, že i bez toho. Jsme teda čtvrtní. No, tu pizzerku jsme fakt ještě nikdy neměli teda. Asi ne. Ty jsi jako myslel, že mi to vezmeš. No, teda jako náš spoluhráč Violet, tak nic moc zatím. Jo, no. No, tak to bude trošku, no trošku těžší, jo, jednoduše, ale já si myslím, že my to zvednou potáháme, takže prostě nakupujeme, co můžem. Teda ne, že ne, nemám ráda tady, vždycky všechny Robloxové hry mám totálně potichu a jinou tuhle tu mám totálně nahlas. A vždycky si říkám, au moje uši, ale dobrý, vy si to přežijete, já to zkusím neslomit, no. Já se pokusím co nejíst, protože co si budeme, když člověk jít, jak to je hodně nahlas, jak to chroupá, pokud si to dobře pamatujete, což si myslím, že jo. Ale máme... nic, já už jdu zpátky, jo. Jo, ty utíkej zpátky, já to tady ještě oblídnu z druhé strany, kde jsem teda ještě nebyla. A jo, tady jsou ty pizzy, cool, ta nějaká rajčatová, nevím co, salám, krevety dokonce, to nevím, jestli bych jedla, spíš asi ne. Krevetovou pizzu, jo. Já nevím, krevety jsou takový žvatlavý, se mi zdá. A já se Vendo už vracím teda k tobě, vezmu tady ještě poslední dvě jídla, tady vezmu hrnalky, mám toho dost, naštěstí tady i tady ten, co říct, tenhle ten skuter tady je a už můžu jet, ano, už jedu za tebou, mám toho dost si myslím, jakože fakt dost. Růžoví zatím jsou na tom dobře, je jich dost, teďka tam vezou nějaký věci, ale neboj se, jo, dobře, tak já jdu zrovna jíst, jo. Tak jo, dobře, jo, pojď papat. Sorry lidi, ale vypnu si zvuky, protože nechci, abyste slyšeli furt to, jak žeru, ano, to je fakt jako dost nepříjemný. Takže další hru já si stlumím trochu zvuky na počítači, aby ten Robux nebyl tak nahlas. Takže jim. Jinak já koukám, proč tam na tom stojí nějaká holka v modrým, trošku jako nechápu. Nemám páru, asi si myslí jako, že to nepomůže, nebo že to bude pomalejší, jo, já nevím. Nevím, ale nicméně já tě nechám sežrat tyhle ty dvojitý, jo, ať trošičku jako se nabustíme. Jo, dobře, dobře, dobře. Tak a teďko začnu teda tam dávat ty normální, vidíš, hele, trošku jsme je dohnali, vidíš to sama. Jo, dohle, hele, teďka nám přišla další holčina, ta naše, já chvilku počkám. Jo, hele, máme toho rozhodně víc než růžový. Jo, 17 sekund, ona musí taky, maky, žer, rychle. To jsme nějak nevychytali, ty vole. Tak to asi prohrajem. První hra, co prohrajem. Dobře, jdu hrát sebou. Chápeš co? První hra, co prohrajem, ty vole. Ne, ty růžový, kurňa. No tak nic, hele, ber to takhle, že my jsme nebyli celý tým. Takže jsme byli v nevýhodě. Byli jsme jenom 3, to je pravda. Já změnit ty zvuky, takže jen do teďka ticho. Opět je to teda po pití, opět máme Violet, třeba se tady k nám někdo... Aha, jedna, skvělý, ještě jeden, a skvělý. Bongodok. Teďka bychom zase mohli vyhrát, protože tady jako mi nepřijde, že by byly nějak extra po pěti, maximálně zelený tým je po pěti. Jo, ten jo, ten je, ale já nechápu, furt všichni jak retardi dávají, aby to bylo po pěti. Proč? Prostě nepochopíš. A když jsme dole, je Music Festival, tak dej Music Festival, i když na to koukám, moc ho nechtěj, no. Dala jsem, ale bohužel, no. To je teda nějaká mapa, možná si tam bude hrát i hudba, nevím. Je to možný, ježiš, to je dost dobrý takový králíček tam. Je, košík, rychle. To je nějaká holka do mě strčela, to byl zrovna můj teammate. Mám dojem, že ty nemůžeš brát věci, pokud ty máš košík, že jo? Jo, přesně tak. To je snad logický. Chtěl nakupovat bez toho, abys udělal košík. Vážně jsem tu jedinou svítící věc nevzala a vzala jsem místo toho jinou, no to nevadí. Dobře. Tady ještě vezmu. Už na to kašlu, už sbírám všechno, jo. Tady možná ještě něco svítícího bude, nebo barevného, chápeme se. A tamhle nějaký pití si vezmu. Jasný, já to ještě takhle zkoumám, jestli to ještě nejsou právě svítící, tam u tebe teda máš svítící, ale jinak jako už no, nic. No, ale ty ta nejde upřímně sebrat kvůli tomu, že je moc vysoko. Jo, nedivím se.
Nejde se pát prostě mě, jak to říš, obšíli? Upadní holko, ježiš, má se tady furt spé vedle mě, protože tam má evidentně jednu žlutou. No, co? Tady celkem dost žlutých a zelených, co tak vidím, jako tady no, třeba. Podle mě máme jenom žlutou a zelenou, ne? Jo, a černou, jo. Nic víc. Přesně tak. Jinak přijde mi, že můj vozejk už trošku začíná narážet do stropu. Do stropu? Nebo do světel, co tam jsou, u toho, víš? No, tady jsou ještě barevné věci. Kámo, žlutá jí vůbec tady nehraje, jo. A jsou tady ještě tady s tím, nevím co zkouší, ale nemáš košík, kámo, jestli chceš nakupovat, bereš si pro košík. Vypadá to na to, hele nic, já teda běžím ven, běžím to tam dát a začnu už vařit, jo? Jo, běž vařit, já půjdu za chvíli za tebou. Dobrý, sorry, už mám nerva, jo, už mám nerva. Tak, taková hezká, roztomilá hra a Venda už dochytá nerva, no to je hrozný. Ježiš Maky, ne že ne, máme to tady teda extrémně hodně, protože holky, co tady teda jako tady jsou s náma, tak oni začali teda nakupovat ve velkým. A já nevím, máme to jako až do nebe, mně přijde ten sloup, takže... Jo, počkej, teďka ho budeš mít ještě větší. To si děláš srandu, ne? A ty jsi s tím košíkem... Vážně? Ty jsi s tím košíkem vážně sedla? No, jenže ono to nejde, tyjo, já nemůžu ven. To je dobrý, ne? Dobrý, možná, no. Počkej, já ti pomůžu, já to sežeru, jo? A, jo. Dobrý, jsem tě vyhodil z toho. Bože, tak to bylo šílený. Já jdu teda jíst teďka. Teda ne, že ne, zelený vyhrávaj, Maky, jedem. Zdá se mi to, nebo neslyším mňam, mňam, mňam. Až teď. Divný. Buď, nebo ne, já nevím, jestli jo, tak asi možná si sedni a žer, jestli chceš. A ne, to holka, no, že ty nesedíš teďka. My teď vaříme ve velkým. Dobře, hezky jeďte, my to zvládneme, já si myslím, že jako, no když ty zelený, ne, ty zelený jsou v cajku, ty toho mají málo. Dobře, já tady mám svůj vlastní kuchařský tým, hele jo. Kuchařský tým svůj, tak to je dobrý, hele zelený, hele už jsme, teďka jsme vyhráli na první čáře, prosím tě. Dobrý. Takže v klidu, už nemáme jídlo. No já se snažím, jako já tady furt klikám jak magor, já nevím jak to můžete žrát rychleji než my tři, tyjo. Vy jste... No protože ta jedna holčina nám pomáhala taky jíst a teďka žeru sama. Já vím, ale vy jste byli dvě a my jsme byli tři a jste to žrali rychleji, no. Je blbý, nebo takhle, konečně že nás bylo pět, takže bylo fajn, sice v zelených taky bylo pět, ale my hold máme fakt jako mnohem hodně, extra hodně jídla. No, konečně, je to tam. Tady opět holky chtěli jít do čep. Já bych chtěla teďka, takhle tady tancujem, krása. Celkem zajímavý skin tahle ta prostřední, myslím, že to má ta Violet, ta má dost zajímavý šaty, nebo outfit, jako líbí se mi to. Je zase pět lidí. Jak dementi prostě. No, to ani nemá smysl dávat ve dvou, no. To nemá, to je pravda. Tak, tak jo, tak jdem do černý. Ne, oni to jsou všichni sami, no. Tak já jdu do modrý. Okej, no ale já nevím, jestli to teda dáme. Já nevím, nebo... ale tady jde i free gift, tady můžete získat, zrovna pety. Jsme tři. Tak pojď na začátek, pojďte jít do růžový, a ještě k tomu někdo schválně teda půjde třeba schválně. Myslíš? No hele, čtyři? Čtyři jsou dobrý, čtyři jsou... On o tom vodu odešel, to je idiot. Tak to je idiot. Já už nevím, těm lidem já nerozumím. Já taky ne. Dobrý Vendo, vem košík. Jo, děláme sushi. Běžím. Máme růžový. Běžím. Jdu zase opět doprava tady vzít pro barevné věci. Jo, jo, taky. Taky jdu na to hned, instantně. Jedna, tak, děkuju. Další, dobrý, tak teďka už si vezmu, mám čtyři barevný a už beru teda růžový. Hele, ty holky, co nás opustili, tak sice si jako můžou jako myslet, že nás jako dají, jo, ale... No. Nedaj. Prostě jako nedaj, jo, jasně. Jo, já prostě si taky ne. Jako myslím. My jsme jako ty, kteří vyhrajou, protože oni nás opustili, jo. Doufám teda, no. To je pravda. Vendo, běž pryč, ty vego, jezdíš mi v rajonu, vole. Vždycky máš levou stranu a teď jako co, lezeš mi do pravý. Tam má nic není, co chápeš? Kecáš? No ty, jak chci, že tady je to už plný. Jo, už se to spavnulo zase, no. Tím tady už. Prostě nic nebylo. To nevadí. Ale hlídej si čas, aby si šel včas, protože ty černý v celku jako brzo chodí pryč, takže to bylo dost nepraktický, proto vždycky jako měli toho víc, si myslím, jako já víc nahráno pokusím. A nám dělalo problém je pak dohnat, ale to vůbec, ty vogo, ten košík je tak neforemnej, je to hrozný, že člověk chce někam už jet a nemůže. Chytám nerva, já už jedu. Tak dobře, jeď. A jinak jdem k růžový, jo, ne k černý, prosím tě, jo, kdyby náhodou. Dobře, růžová, dobře. A jako musí se nechat, že tady třeba ta růžová je strašně hezká, taková hezká, jako světlá bych řekla. Jo. A
Že jako je to hezká růžová takhle. Pravda. Jako, ne každá růžová je hezká, ale tady to je jako hezký. No nic, já už za chvilku ještě tady vezmu dvě věci a půjdu teda taky. Vypadá to... No tě, jo, tam je růžová. Už jsem chtěla jít teda k žlutý, ta černá je teďka úplně někde jinde. Jak člověk je zvyklý chodit do tý nalevo, tak to... Hej, růžový máme hodně. Víš, kdo mě šťouchá zase? Sorry, Martina, to je no. Košík. Košík. Jo, určitě. Tak, já jdu jíst. Loptosy, kolik toho máš? Hele, buď rád. Buď já rád. Jsem rád, ty neříkám. Stíhej vařit o 106. Já s ním krásných 9 sushi. 9 těch, prostě nevím, jak se to jmenuje, jo, jednoduše, prostě sushi. A vypadá to nadějně. Zelený sice zase, jako mají toho tam dost. To je pravda. Já mu teď napsal, aby vařil taky se mnou, protože on tam začal žrát s tebou. To zvládnu, hele, už stíhám jako i trochu zelený, jo. Trochu ještě. Já nevím, jak jsou vysoko zelený. No ježiš, ty tam vůbec nic nemají, ale 39 sekund, kurně. To je dobrý, Vendor. Ne, sice jsou o 20 teďka napřed, ale protože jim sama, jo. U nich určitě jich víc jí. Snad doufám, no, jako jo, žerou tam dva, ale oni teďko už jim to přestává tam chodit, jo. Mají to jako hrozně pomalý teďko. Takže žermaky. Nic, já jdu s tebou teďko, jo. To dožerem. No tak. Myslíš, jo? Málo! Teďka Vendo něco říkal, ale nevím co, protože to Discord nesnímu, zase prohráli jsme. No, že to není možný. No zase, byli jsme v nevýhodě, oni byli 5 a my jsme byli 3. Jo, my jsme no. byli 3. Jako... Ale jako, zvládali jsme to jako velmi dobře, si myslím. Co myslíš, jako? Chceme dát ještě jednu? Dám ještě jednu a zkusíme to. Tyhle, dejte kurva něco, pardon, ale dejte pro... Trojku. Já dávám trojku. Proč prdele chtějí furt tu pětku? Pardon za ty slova, jo, ale já si myslím, že by vás to taky štvalo, že byste si chtěli zahrát se svým kamarádem. Ne, furt byste museli hrát něco jinýho, teda s někým jiným, chápeme. Nebyla to tvoje chyba, bylo nás míním. Tak nevadí, mám hashtagy. Zase jsme 3, no, tak jak to máte pak dávat, no. To já spíš nechápu tady, ty jako někdo se připojí a tady jenom stojí, tak sakra, proč se ten člověk připojuje, nebo tady prostě ve fialový jenom sám. To je taky úplně debilita, jo. A Music Festival, že by konečně vyhrál, prosím, já bych chtěla vidět tu mapu, očividně jo, já bych vidět mapu. Já jsem tu mapu koupil. Aha. Prostě já tu mapu chci a tak prostě bude. Tak, takhle to chci říct. Ježišmá, ty musíš nakupovat napravo i nalevo. Dobře, tak běž, já jdu tamhle do boxíku. Tyže, tak divný. To je divný. Hele, byli jsme zmatený. Rainbow, jo, vybrakuji všude. Všude? To já si zůstanu ve svém rajonu. No ne, tak jako každý ten boxík má svoje vlastní rainbow, tak jako musíš jim to vybrakovat, že jo? To jo, tak když oni tady jsou všichni u sebe. Ale šla tak už jsem, tak já jsem tady k někomu šel, takže já jsem mu to tady vzal, ale tady třeba žádní nejsou. To už jsem sebral. Aha. Dobrý, tak nevidím. Já si to teda seberu. Maky. Jo, já si tak myslím. A tady, jo, tady se bude jíst, okej, okay, to je úplně na druhé straně, já se to tak jako nezvyk. V podstatě žereš jakoby před tím, no, před tím festivalem, nebo něco no. takovýho, no. Právě, no. Ježiš, je blbý, že ty stánky, nebo co to je, vole, tak musí vždycky skočit, protože ten vozík se tam jako nevejde, jak to není rovný s tou podlahou. No jasně, no to je taky napěst, no, jsem si taky říkal, že VTF proč. Tak. Jo, tak to nevím. Hele, já už nějaký sežeru, aby se neřeklo to, co jsem tam dal. Dobře, jakože bys jim chtěl už nahnat, jakože to hej, už běžte jíst. No, už prostě máme jako počáteční body malý. Malý? Tak. Ale to je dostačující, něco dobrýho. Já už teda za chvilku teda půjdu taky. Hej, víš co, vždycky jsme to nedojedli, tak já jdu dřív k tobě. A mám toho i tak hodně. A prostě třeba bude to lepší. Protože vždycky jsme šli na ten čas, co vždycky chodíme, ale teďka to třeba bude lepší. No, rozumím ti, no. Třeba pak Loptos tam ještě zase samozřejmě něco donese, no. Ježišmarja, tak tady to Ečko jako jede fakt pomalu. No, ne, že ne, teď na to koukám, jako máme to docela teďko dost tady jako navařit, no ne, na to navařit, jo. Bych si maky možná sednout, nebo já nevím. Jo. Tak, dobrý, tak já už vařím, jo. Tak já už zase klikám Ečko, okej, okay, tak ty lidi už mají 40, ale co, už nemají zase jídlo, ty žlutý. To by navaření ještě šlo, toho no. tady mám dost, máme minutu, mohlo by to vypadat nadějně, ale prostě v těch 3 je to fakt jako hardcore. Taká no. challenge, když se to tak vezme. I ty žlutý už to mají.
Jo, oni tam totiž u té žlutý jedí dvě, u modrých jí jenom jeden člověk, což jako, jo, teďka dva, oni to jedí spolu vždycky, ty dva kluci, okej. Okay. Hele, ještě v pohodě, Maki, za chviličku už uděláme jídlo a za chvilku půjdeme ti pomáhat půjdeme s tím jídlem, ano. Jasný, jasný. Budeme papat společně, tak hele, tak jdem papat spolu, jo? Jo, jdeme papat všichni tři a vypadá to konečně nadějně. Jo. Teďka tak to myslí teda velmi rychle. Jo, já ještě udělám jídlo nějaký, co tam ještě máme, poslední tři, oh, tak dobré. Ty žlutý toho přinesli hodně. No, zvládnem to. Kurně, já nemám vozejk, ale, Proč je vozejk ještě na tý druhý, no tak to už nemá. Ale ne, počkej, to zvládnem, vidíš to? Nemusíme už nic dělat. To zvládnem, oni to nestíhají uvařit. Maki, máme to! Já si myslím, že takhle na závěr to je top, protože jsme to zvládli 3-5, takže tak. Já si myslím, že dobrý. Škoda, že jsme si nezahráli teda ve dvou, nebo že se někdo nepřipojil, a to vůbec nevadí, aspoň jo, tohle jsem nechtěla. Dobrý, tak znova 5, tak tam hodím taky 5, ale tohle byla naše poslední hra, takže doufám, že se vám to líbilo. Trošku nechápu, že až teďka naposledy se připojily teprve ty dvě. No to je jedno, to řešit nebudu. Snad příště to bude lepší. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.